nám navedl Komec. Jede se jenom na fletu, neznamená to, že na ně platí všechny triky. Žádný nohy na zemi, no comply, bonelessy, handplanty nebo graby. Žádný triky slidující po zemi, pokud protivník trik popne. Na poslední písmeno má 2 pokusy, pokud zadávající má při dopadu nohu na zemi, musí trik zopakovat. Pokud opakující při dopadu na nohu na zemi má větší šanci na uznání triku než zadávající. O tom však rozhodne rozhodčí. Peťa Veselý. Čau. Takže si kluci dejte kámen, nožky, papír. Raz, dva, tři. Ale Milan. Vlastně nabírá ještě jednou. Pokusy. Ten první zahodil. Gratuluju. A vítězem se stává Radim Franta.